Tak jo, Parto, vidíte zpátky na našem kanálu, ten velký a ten větší. A my tady dneska máme co? My tady dneska máme video. Fakt divný. Je to už nějaký čas, kdy jsme společně s Taurusem natáčeli videa o tom, jak máte komunikovat. To video se tak myslím, že jmenuje 14 příkladů alternativní komunikace. A my tady máme pro vás dneska něco trošičku jiného. A co přesně to bude? Mnoho z nás, mnoho z vás chodí do asijských restaurací, do asijských obchodů, anebo třeba na asijská tržiště. A ne, vždycky je úplně jednoduché se s našimi malými vietnamskými kolegy domluvit. A proto jsme pro vás připravili video o překladu základních vietnamsko-českých slovíček. Ale to bych nebyl, abych tady na tom videu byl úplně sám. A proto si se musím pozvat mýho malinkýho vietnamského kolegu. Vítej. Dobrý den. Dobrý den. Musím také se podívat. Ahoj. Je pěkná kamala. Tak a náš malinký vietnamský kolega právě řekl, že se mu naprosto krásně líbí Česká republika, že se mu pozdravuje. Příklad číslo 1. Dobrý den. Znamenalo samozřejmě, dobrý den, vítáme vás tady. Příklad číslo 2. Paní, má vysráno? Paní, vybrala jste si. Příklad číslo 3. Co komu? Přejete si hranolky, krokety nebo nějakou jinou přílohu. Příklad číslo 4. S kečupem? S kečupem. Příklad číslo 5. Hořici? Jak velkou hořici k tomu chcete? Příklad číslo 6. Pisi, má se co? Co byste si objednali k pití? Zákon. Všechno? No. Pravda, že jeďme domů, skoro byl podvozek. No. Mluvíš dobře česky. No, se už si Příklad číslo 7. Čus. Přejete si džus nebo něco jiného? Příklad číslo 8. A nebo srát? Přejete si Sprite? Příklad číslo 9. To chuť. Z celého srdce vám přeju dobrou chuť. Příklad číslo 10. To bylo 26. No, tak tady to je trošičku překladatelský oříšek a je nutno do toho zapojit i pokladnu. Může to být 26 nebo 96. Příklad číslo 11. Necháno. Tady to není úplně to, co vám váš pes doma nechá, když ho tam necháte 16 hodin, ale je to rozloučení, tudíž nashledanou. Příklad číslo 12. Nemyslel. Tomu asi rozumí úplně všichni. Příklad číslo 13. Jsi sapade. To je samozřejmě univerzální cenová jednotka na všech tržištích, takže 350 korun. Příklad číslo 14. Válokaný chodem má si zlato, si rybakom, si také má zimendinty. Tak tady nám právě nabídli prostě skvělý hodinky. 350. Za 350 korun. Příklad číslo asi 14. Teď kabelu. Jestli byste si to přáli zabalit a jakým způsobem. Příklad číslo 15. Sluší, pány, sluší. Pán mi právě řekl, že mi to naprosto sluší, že jsem naprosto elegantní, krásný, mladý jinoch. Pány. Akorát neví, že jsem muž. Příklad číslo 16. To je malo. Můj malinký vietnamský kamarád mi právě říká, že za tady tu cenu mi to rozhodně neprodá. Jelikož mám jenom dvouciferné IQ, tak si myslím, že tady to bude asi příklad číslo 17. Počkej, musím, tak dobře. Už mlouvá. Může, povíde. Sista pade dobrý? Sista pade, může být, no, dobrý. Přesu, jo, počkej. Příklad číslo 18. Dity co? Ta velikost je akorát. Příklad číslo 19. A ještě jsou dobrý, ty velké. Náš malinký vietnamský kamarád mi právě říká, že jsem tlustej a ty kaloty jsou naprosto v pořádku. Musí zubnout trošku kilo, musí prdeš, víš? Musí pomoct, jestli můžu uvařit něco. Hrdžej. S kečupem. A to bylo pravděpodobně 19 příkladů toho, jak správně komunikovat v restauracích, na tržištích či obchodech u našich vietnamských kamarádů. My děkujeme za to, že jste se dokoukali až sem. Nezapomeňte následovat na našich ostatních sociálních sítích jako Instagram a TikTok a my se budeme těšit u dalšího videa. Můžu, má regionální muzeum. To je Noika. A to je moje. To je Noika, to moje, to my si udělal. Já udělal. To patří k tomuhle foťáku. Ne, moje, já udělal. Ten velký a ten větší, vole, dokážu si udělat srandu i s rohadilem.